Když se dívám na sebe, tak se musím pochválit. Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u 311. dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft a na dnešní natáčení jsem se strašně těšil, protože jsem teďkon po 10 dní dovolený, vy jste to ani nepostřehli, protože jsem měl samozřejmě přetočený videa, ale já jsem 10 dní nenatáčel, 10 dní jsem měl chill a na dnešní díl jsem se fakt těšil, protože jsem se rozhodl, že konečně dáme pokoj trošku tomu mořskému světu, kterýmu se mimochodem věnujeme i v nový sérii, kterou můžete vidět na mém kanále. Tuším, že každý čtvrtek vychází video, který se jmenuje Lovec pokladu, je to nová série, určitě jste ji postřehli, pokud ne, tak se podívejte. A tam se tomu věnujeme dostatečně, ale dneska jsem se rozhodl, že si postavíme farmu na ty vodní zombíky, na ty utopence, nebo jak je můžeme nazvat. Protože ono v podstatě, když spadne normální zombík do vody, tak po asi 30 vteřinách se změní na to utopence a chci to udělat z jednoho jednoduchého důvodu. Protože můžu, protože chci a hlavně, protože chci ten trojzubec, který se nám nějak nepodařilo sehnat, tak jsem si říkal, že farma jako není špatný jako systém, jak to vlastně celý provést a proto se na ní dneska vrhneme. Už jsem se trošku připravoval, nebojte se nic, ale každopádně ještě takhle na začátku, budu mega moc rád, pokud se vám dnešní díl bude líbit, pokud dáte like, budu to fakt strašně moc rád, pokud tady bude u tady toho videa třeba 15 000 lajků, tak vymyslím na příště ultimátně kruto přísnou super hyper věc, na kterou doufám nezapomenu, ale jak mě znáte, tak na to zapomenu, ale i tak budu rád. Každopádně, přemýšlel jsem ještě nad tím, kam dáme tady tu helmu. A já nevím. Já jsem přemýšlel nad tím, jestli neudělat tady takovýhle ten stand tam někde. A tam nedát nějaký vzácný jako věci, který najdeme, jako co se týče oblečení a podobně. Pak mi to přišlo takový, že to bychom museli udělat celý. Nebo jestli nedát tady kompletní jako zase ty sety, ale na druhou stranu si říkám, že ty jsou jenom 4, takže nevím, jako že bychom dali do každého rohu tady jeden, to by teoreticky šlo. Nebo respektive on je koženej, železnej, zlatý a diamantový. A ještě je ten chain, ještě je ten by byl docela dobrý. A pak je ještě tady ta zelená helma, ta se úplně vymyká, takže já jsem se rozhodnul, že zatím ji takhle dám sem. Zatím prostě dám tam, stejně tak tady může být vedle toho ten trojzubec, nebo můžeme udělat nějakou vodní, nebo tohle, a to je úkol na vás, to je úkol na vás. Mimo to, abyste na to nezapomněli, ještě jednou připomínám, mimo to, můžete dát ten like, teda to budu mega moc rád, a pak můžete vymyslet další věc, a to je tohle. Ale každopádně já už to nebudu prodlužovat a pojďme se pustit do mega jednoduchý farmy na ty utopence, kterou vám ukážu. Původně jsem přemýšlel, abych na ní udělal i tutoriál, ale když jsem viděl, jak moc je to jednoduchý, tak jsem si říkal, že by ten tutoriál byl hodně trapný, že v podstatě tady to video je takový jeden tutoriál. Vezmu si nějaký kýble s vodou, ty by se 100% měly a mohly hodit. Ty by se měl najít tady, minimálně aspoň ještě jeden. Tím pádem máme nekonečný zdroj vody a tím pádem jsem v pohodě. To nepotřebujeme, helmu tam mám umístěnou, mám tady to. Mám nějaký věci tady na kopání, chci se podívat, jestli náhodou bych u sebe neměl tahat ještě silk touch. Silk touch, tady mám silk touchový krumpáč i s mendingem, což je jako fajn, takže já si chvíli u sebe budu mít silk touchový krumpáč. Přijde mi jako asi lepší než ten s tím forčnem. Je to z toho důvodu, že ten silk touch se mi hodí i na to, že jsem zase rozbil tu svoji KPZ-ku, kterou v podstatě teď strašně dlouho jako jsem nepoužil. A jo, tak pozor, ten můj meč je ale epický. A tady mám další ty, takže jsem si říkal, že bychom si mohli ještě radši pro jistotu sebou udělat KPZ-ku, která se mi 100% hodí. A byli bychom v pohodě a pak dojdu k tomu spawneru na zombíky, který potřebujeme, který nebojte se, jsem našel. Našel jsem si ho dopředu, aby jsme se tím dneska nezdržovali, věděl jsem, že ho někde mám. Možná ho mám někde poblíž. Klidně se nebráním tomu, že to ještě předěláme lidi, že tu farmu ještě uděláme někde jinde, protože ono to fakt je hrozivě jednoduchý. A dnešní díl si chci strašně moc užít, tak doufám, že si užijete se mnou, že cítíte zase tu dobrou. Já vím, že vy to tak máte, že vy tu dobrou náladu jako cítíte vždycky, když to. Já vím, že když jsem točil to video o tom updateu, takže jste byli z toho nadšený podobně jako já, tak jsem si říkal, že dneska možná to ze mě bude cítit taky. A kdybych trošku křičel, tak to znamená, že mám ve sluchátkách strašně moc nahlas tu hru, takže já si to pěkně slumím. Tak už je to lepší. A v jedné té cestě je prostě zombie spawner. K tomu dojdeme, vykopem tam díru. Mohl jsem si vzít možná nějaký sklad, to je pravda. Uděláme tam díru dolů a tam v podstatě budeme zabíjet ty zombíky, které se budou přeměňovat v té vodě. Je tam trošku nevýhoda toho, nebo respektive takhle. Já vám to asi ukážu v kreativu možná. To bude možná úplně nejjednodušší varianta. Já jsem viděl jeden formát, je to tady v tom, podle mě tady jsem zkoušel ještě zombie farmu. Pojďme se mrknout sem. A tady to je můj takový ten testovací svět, tady samozřejmě znáte, to je v pohodě, tady máme spoustu jako věcí, toho hada, tohle, tamto. Tady jsem testoval. Já jsem viděl docela zajímavou farmu, která funguje na principu toho, že vlastně ten zombík jede tady po těch soulsendech. On ten soulsend to zpomalí a on pořád vlastně je ve vodě. On, když bych si sem stoupnul teďko, nevím, jestli to bude posouvat i mě, tak mě to tady bude takhle pomalinku ta voda posouvat.
Přesně je toho zombíka. Ono by to mělo být braný tak, že on je jako ve vodě. Možná, že by to šlo udělat jinak, ale on bohužel se nepřemění, pokud není úplně celý potopený, což jsem si vyzkoušel tady. Prostě on pokud není, pokud je potopený jenom po nohy, tak on se prostě nepřemění na tady toho frajera. On musí mít potopenou i hlavu. Možná by stačilo, aby měl potopenou jenom hlavu. To můžeme ještě každopádně vyzkoušet, ať víme. A on se přibližně do 30 vteřin, to si můžeme změřit, teď to je třeba nějakých, dejme tomu 10 vteřin, tak by se měl do nějakých 20 vteřin přeměnit na toho klasický drowned zombíka. Jo, on vlastně teďko ne, protože má potopený jenom ty nohy. Prostě takhle to nejde, ale jakmile potopím hlavu, tak do 30 vteřin by se měl přeměnit, to je v pohodě, ale nejde tady ta farma. Nevím, proč to tomu týpkovi na tom YouTube videu šlo, ale mě to prostě nefungovalo, takže jsem se rozhodnul pro strašně jednoduchou variantu. A tady je varianta tady ta. Že tady se spawnují zombíci z nějakého spawneru, ty spadnou takhle dolů, já tady budu mít takhle díru, oni se tady po chvíli přemění a je pak se sekám a bude pohodička prostě. Není na tom nic strašně složitýho, blbý je, že se mi tam budou jako dávat i zombíci, kteří ještě nejsou přeměněný. Jo, výhoda tady té farmy je, že tam přijdou ty zombíci už přeměněný. Což teoreticky se dá ještě dovymyslet, ale dneska bych udělal tady tu základní variantu a pak bych možná se vrhnul tady na tu, kde prostě to bude nějakou chvíli trvat. Tady frér už se začíná klepat a tuším, že to teda díl, protože jsem to dělal nějakých 10, takže nějakých 40 vteřin to trvalo teď. Ale tady to je blbý, protože se tam třeba teď jeden bude přeměňovat a mezi tím se tam spawnou další. A ty tam najedou. A když si představíte, že ten jeden je přeměněný a ty další dva ne, a já do něj budu chtít seknout, tak on prostě budu sekat i do těch ostatních, budu sekat hromadně, což je trošku blbý, budu si zabíjet ty, který by si mohli přeměnit. To se dá vyřešit jednoduše tím, že vypneme to spawnování, necháme se tam nějaký naspawnovat, pak to vypneme, počkáme, až se všichni přemění, pak je sesekáme, bude pohoda, budeme mít ten trojzubec. Na druhou stranu je to trošku komplikace, ale myslím si, že zatím v té jednoduchosti je krása a zase si myslím, že nepotřebujeme těch trojzubců mít 6 miliard. Prostě stačí nám jeden trapný trojzubeček, proto děláme tady tu farmu, aby jsme to získali nějakým způsobem rychle. Ono to je sice napsaný tady, ale podle mě ten zombie spammer je tady. A proto to děláme, aby jsme našli jeden ten trojzubec, který si dáme do té síně pokladu. Proto chci dělat celý tady ten spawner, jinak k němu vlastně nepáchnu a nepotřebuju ho. Tak si zase na druhou stranu říkám, jestli má smysl to dělat nějakým způsobem jako hrozivě složitě a jestli fakt nejjednodušší udělat to absolutně bez redstoneově a tak. Každopádně já tam teďkon doběhnu a rovnou tam vykopu nějakou základní díru, takže my si dáme krátkej tadyhle příček a já se ozvu, až to budu mít hotový. Tak jo, já to mám nějakým způsobem předkopaný, musím říct, že mi to trvalo fakt hrozně malou chvilinku, až je mi to trochu trapný, že to trvá takhle malou chvíli. Každopádně tady já bych si udělal nějaký nekonečný zdroj vody teda, jen tak jako mimochodem. Možná bych ho mohl udělat trošku vyčúranějiš, tak jakože bezpečnějiš, což znamená, že to vlastně udělám takto. Ne, tak to nechci udělat. Tady to je nejlepší podle mě varianta. Počkej, nebo to uděláme takhle, to bude úplně nejlepší, takhle to nemůžu vlastně zničit ten nekonečný zdroj. Když uděláme tohle a teď tady kydneme takhle ty dva kbelíky vody, tak je to úplně parádní věc, šup, a tady to můžeme jenom z prostředka brát a je to v pohodě. Udělal jsem to tak, že na každé straně, nechci to tady hrotit, nevím, jak daleko se spawnou lidi, prostě nejsem 100% odborník, myslím si, že je to hlavně úplně jedno řešit takovýhle banality, prostě 4 bloky ke kraji, to je na každý směr. 4 bloky ke kraji, tak jsem to dělal i v tom návrhu. Možná se můžou spawnovat dál, možná se můžou spawnovat blíž, možná to má být takový a makový a možná taky ne, ale myslím si, že to je v podstatě úplně jako jedno, že prostě tady takhle uděláme takovýhle ten, vychází to akorát krásně takhle do kraje, zatím to tady nebudu zasínat, nechám to takhle, tady uděláme rigol, do kterého oni spadnou, tady to trošku zvýšíme, prostě je to strašně simple věc a já doufám, že se nám třeba během dneška podaří ten trojzubec získat, to by se mi hrozně moc líbilo. Tady uděláme jednoduchý rigol, ten redstone teda vemu, když už jsem jako tady. Tak jako teda vemu, ať zase nepindám, že jsem to nevytěžil a že pak prostě to je strašně zdlouhavý to vytěžovat a podobně. Tady uděláme takhle rigol, ve kterém zase opět
budou nějaký dva proudy vody, které budou šup, proti sobě šup. Tím pádem oni se sejdou tady přímo krásně prostředku. Tady uděláme nějaký propad, ke kterému já takhle přijdu, oni tady do toho spadnou. Velmi jednoduchá věc, tady to můžeme takhle zadělat, už tady v podstatě nepotřebujeme nic, tady to necháme takhle. Oni tady na mě vůbec nemůžou, jo, nechám tady sválně i ten třetí, takhle ten. Můžu odstranit už ten nekonečný zdroj, protože už ho fakt nepotřebuju, takže já to tady takhle za to zahážu. Stačí mi, já už vodu vlastně nepotřebuju vůbec, když tak na to přijde, takže tady to takhle pěkně zahážu. Tohle to teda posunu ještě kousek dál, ať tady máme ten vstup do toho takový jako hezčí. Tak to i když zase říkám, není to nutný, není to potřeba, já sem tady přijdu a oni sem spadnou, tady dolů, tady to můžu už takhle v podstatě zaházet, jakoby potom, tady dole vlastně je ta voda a tady já udělám jeden blok a tady dolů udělám druhý blok, kterým já přijdu, tady ten odkopnu, tady dám v podstatě jednu tu sajnu, jsem vlastně vysmátej a to je vlastně celý. Takhle je to hotový, já tady k tomu si udělám nějaký přístup, ideálně z obou stran, což znamená, ideálně bych to chtěl nějakým způsobem jako takhle tady udělat, jakože abych tam mohl vlíst jako z obou stran, když náhodou půjdu z jedný, tak abych mohl jít z té jedný. Tady dáme nějaký třeba, nevím, tady bychom mohli dát nějaký čestky, nevím co uděláme, tady takhle přístup a teď vlastně já tady odevšad můžu chodit sem, kde dáme taky takhle nějaký ten a teď vlastně by to mělo fungovat tak, že ten zombík se tam spawne, kdekoliv se tady spawne, tak pojede prostě dolů, pojede tady, ono to tady potlačí dolů, on si jde sem a tady spadne sem. Bude potopený celý, budou mu tady čouhat nohy, já podle toho uvidím co a jak, možná by tady bylo lepší samozřejmě dát sklo, případně tam můžeme dát slep, můžeme vyrobit slep, kdybychom u sebe měli něco zajímavého, třeba tady naší KPZku, tak můžeme vyrobit třeba slep, nebo máme někde sklo? Já tady nemám základní KPZku, super, tu jsem někde ztratil, tak to jsem pěkný odsaz. Hele, už se mi tam spawnul jeden, lol. Lol, a může se tam spawnout rovnou ten drum? Nemůže. No ale to je vlastně všechno lidi, to je celá ta pointa toho. Já si tady teda udělám jeden krafťák, ten si teda udělám, když už jsem tu. A udělám tam nové slep, to mě jako nepřijde špatná jako varianta, udělat tam hezký takhle slebík. Možná by tam bylo fajn udělat i dva jako slebík, já to udělám, on teď teda tady uteče, takže já to udělám takto, aby neutek, teďko nebude moc utíct. Nazdar. Nebo to můžeme nechat takhle. Můžeme to klidně nechat i takhle, takhle jste možná ještě lepší, no. A je vyřeší doupé, on se jako změní frajer. A prostě můžou se změnit na malinkýho, můžou se změnit na toho s tím trojzubcem, můžou se změnit na co chtěj. Já to tady teďko jenom odstraním, všechny ty světla. Tady šup a máme hotovo lidi. Máme absolutně hotovo, víc nepotřebujeme dělat, tohle to je celý, tímto postavíte farmu na utopence, už se tady nějaký možná spawnul, nebo nevím, tady ten už se mění týpek, už je dokonce změněný. Já to tady můžu teď takhle nechat, aby jsme tady mohli kontrolovat, jestli se tam spawnují, podle mě už tam spadnou další. No jasně, už sem leze další, tady to klidně takhle necháme, anebo to zaděláme, ať tam je absolutní tma. A tady fréra, já můžu prostě teď se sekat. Ten dokonce může plavat, což se mi líbí, a sekám i do toho druhého, což je. Trošku nemilé, Emile. Tak. No, ale teď tam nedošáhnu na ty věci, což budu muset pořešit teda trošku. Možná to budu muset pořešit takto. Jo, teď on do mě sekne. OK, to vyřešíme velmi jednoduše. Redstone novou KPZ-kou, kterou máme zde. A podle mě v Redstone nový KPZ-ce máme ty. Máme hopry. Ten já si vezmu třeba jeden. A vezmu si tady jednu čestku třeba. Šup. To mi vlastně stačí, já ji tam teďkom vrátím, ať na ní nezapomnu, protože zajímalo by mě fakt, kde jsem nechal KPZ-ku lidi, jestli to víte, dejte mi vědět, protože já jsem to reálně zapomněl. Můžeme si dát někam jako čestku, můžeme si dát klidně sem na místo tohodle. A pod ně potom dát něco, aby jsme to mohli lootovat. Mohli bychom tam dát, já to tady osvítím teďko, nechám je přeměnit. Chlapci, a oni můžou plavat tady ty frajeři, to je docela dobrý. To je docela dobrý, že oni můžou plavat. Já to tady udělám takto. Nechám je teďkon přeměnit, všechny je vysekám. To si myslím, že dává smysl teďkon, počkáme si tady. Všechny je vysekám. Jak on chce vyplavat, ne, týpek? Ještě počkáme, až se přemění tady ten. A tamhle je vzadu ještě jeden. Pak je zabijem, budeme doufat, že nám z nich něco padne. Tamhle máme dalšího, nazdar kámo. Oni se můžou i bugovat teda mimochodem, jo. Bych chtěl jako říct. Třeba nám něco padne, jako looting tady máme, sakra. Ale už jsme zabili tři a dalšího. Tak já to tady potřebuji teď nějakým způsobem se sbírat. Nepadlo mi nic zajímavého, ale my tady můžeme udělat to, že sem dáme velmi jednoduše čestku a hopper.
Nebo dva hopry jsme tam mohli dát, to je prostě jedno. To je fakt to úplně jedno. Můžeme tu Česku dát i vejš, ale pojďme ji dát teda sem. A pojďme sem dát hopr a máme to vlastně vystaraný, vůbec tam nemusíme líst, prostě to, co nám padne, to nám vleze tady do té čestky a je to hotový. Napoj se tam. Takhle. Jo, teď podle mě cokoliv tam padne, tak je v čistce. No a je to hotov son. Tady na to můžeme dát klidně ten slep, můžeme to klidně nechat takhle. Fakt je to úplně jedno, můžeme sekat tady. Tohle to jsou prostě kraviny, lidi. Tohle to jsou kraviny, které jsou, nechci říct zbytečný řešit, ale není potřeba se tady nad tím nějak jako hroutit nebo tak. Já tady jednou za čas můžu jít takhle osvětlit a prostě můžu jenom čekat, až se, jo, tady ještě jedna. Tamhle už se spawnul týpek. Já je tady chvíli nechám spawnovat a uvidíme, jestli mi to, možná dáme zase krátký tenhle psík a uvidíme, co se stane, když jich tady prostě bude víc těch chlapců. Okay, lidi, já jsem se rozhodnul, že uděláme drobný vylepšení ještě. Já to prostě nevydržím. Nemůžu to nechat takhle, ani tak. Takže, tohle schodím dolů, padej. A trošku to vylepšíme. Uděláme tady drobný osvětlení, ať to prostě můžeme z dálky trošku jako vypínat. Co, chlapi? Co vy na to, všichni? Co? Neschodneme se na tom. Nebo schodneme. Já tebe tam můžu takhle seknout, dolů. Necháme vás tu. Chlapci, přeměňte se a já tady zapojím nějaký jednoduchý redstone-ový osvětlení, kterým prostě my můžeme velmi jednoduše celou tu trapku jako vypnout a tím pádem, nebo má to fakt smysl, co když do něj tady teďkon seknu a vypadne mi trojzubec? Podle mě se to může stát, jako klidně. Podívejte těch expů, tady už mi spadlo zlato. Tady můžu vzít tady to ještě, chlapce, nazdar. A co mi tam vypadlo? Nic. Nic moc zajímavého. Má to smysl, lidi? Já jsem hroznej na tohle. Já jsem fakt hroznej. Já vždycky něco řeknu a za 5 vteřin to změním, ale mě strašně láká to udělat, abych prostě už tam nemusel takhle líst, tak odsas. Že prostě tady uděláme, když nad tím uděláme, já nevím, 3, 4, když uděláme 4 takhle, ty, tak se přece nemůžou spawnout, ne? Nebo 5 v rozích a to bych tam dal, prostě když uděláme tady uděláme prostě 1, ne, tady v rohu, 1, tady přímo nad tím uděláme 2, tamhle, já to udělám. Já to rychle postavím. Si myslím, že za tolik materiálu a tolik práce to prostě není. A myslím si, že to stojí, protože pak to můžeme velmi jednoduše vypínat. Tady uděláme šup, uděláme nad tím jednu tu a bude prostě po starostech. Tady takhle, tady nad náma a tady všude dáme tak lampa. Podle mě možná by stačilo jich i míň. Ale dáme jich sem 5, jako věci na to máme. Uděláme jednoduchou torčku, prostě redstone torčový tah, anebo prostě tady dáme někde torči. Je to úplně easy, tady dáme torči třeba plácnu. Tady dáme torči třeba sem. Třeba tady bude torčka, která to prostě bude zapínat, vezmeme si tady nějaký redstone. Redstone das a jenom tam přijedeme a bude, dáme tam cedulku, zapnuto, vypnuto. Nemusíme nic extrémního jako řešit, tady v podstatě vyjedeme jenom takhle nahoru. Tady tudy ne, tady už to je zapnutý, pokud to chápu dobře. Tak, kde to máme? Ještě vejš pojedem, dobrá. Vokolik vejš pojedem. My jsme vlastně to nemuseli mít ani takhle vysoko, mimochodem. Můžeme jet tady. Tady to dáme sem. Takto. Tady to teda bych mohl zadělat. Jen tak mimochodem. Tady pojedeme takto. Můžeme jet tady takhle. A tady už jsme nad těma ne. No jasný. Já i tady je opuštěný důl. Krásná práce. Tak, tady máme šup. Jedna zapnutá. Počkej, ona už byla zapnutá tady, jasně, chápu. Dobře. Tak, jdeme dál. Jdeme dál, tady bude někde druhá. Když to dojede, tak je to v pohodě. Ono to stačí až sem, ne? Takhle. Teď tady uděláme odbočku někde, tady pojede na tu prostřední. To je tak strašně jednoduchý tohleto udělat. To prostě se fakt vyplatí tohleto, si myslím, jako udělat. A tady pojďme. Tady bych chtěl, aby to stačilo až k týhle. Oj, karamba. Nestačí to. To je škody. A tady ještě jedna. Tak to. Takhle, tady to teda trošku jako osvětlím s dovolením. Hele, čestka s chlebem, díky. Tak a tady to musíme nějak vymyslet, aby to bylo o jeden blok blíž a pak už to dosáhne. Takže já si myslím, že když to dáme, když tady to prostě vykopnu, zase v rámci zjednodušení a budu to prostě zapínat tady takhle, tak je to úplně jedno.
úplně jedno. Vím, že to není úplně standardní jako hezká práce, ale jak říkám, já tady to nechci úplně jako hrotit do extrému. Podívám se, jestli svítí všechny. Teďka, a proč to tady není? Jo, protože je to tady takhle. Dobře. Tak, teď svítí úplně všechny. Když to vypnu, tak zase nebudu svítit všechny. Dáme si tam akorát zapnuto, vypnuto. Tady to takhle nechám. Uvidíme, jestli tady teďko něco spawne. Podle mě by se nic spawnout jako nemělo. Teďko. Oho, spawnou. Dobrá, tady tak tu jednu bychom možná měli dát blíž. Že ono se tam spawnulo. A nebo je to moc vysoko a musíme to dát o blok níž celý. Jak je tady nahoře? Tam jsou tři bloky a podle mě tady stačí dva bloky, ne? Aby se tam mohli spawnout. Dobře, já to celý upravím a ozusa, až to budu mít hotový, ať už nezdržujem. OK, mám to upravený. A zatím to vypadá, že už se tady nic nespawnuje, když to je udělaný takhle. Uvidíme, jestli budu spawnovat další nebo ne. Ale každopádně tím pádem to považuji jako za hotový. Tady to ještě můžu jako drobně upravit, jenom aby to vyloženě tady nevypadalo takhle jako úplně strašlivě, protože teď to opravdu vypadá jako hrozně. Ale na druhou stranu fakt zase říkám, já tady potřebuji jeden trojzubec. Víc jako nepotřebuju, víc nechci, víc mě jako nezajímá. Vypadá to, že se tady nic nespawnuje, že to funguje tady ten vypínací systém. Když tady teď, kde je ta torčka, když tady teď, no ta páčka, když tady teď kliknu na tu páčku, tak jediný, co mě zajímá, je to, že se to vypne. Že se to zasne a hned se spawnujou tady další. Takže já teď tady nechám chvíli spawnovat. Chvíli si tady s tím zkusím prohrát, mrkejte na to, kolik jich tady je. Zatím tam teda není ani jeden s tou páčkou. Ale to nevadí, tamhle to se mi všechno hezky dá do truhly. Jasně, počkej, tam by mělo přibýt, ale zlato ještě. Hej, zlato. Jasně, tady je zlato. Uvidíme, no. Doufám, že to bude fungovat. Já to teď zapnu, nechám to zapnutý. Tu obtrapku nebo tu farmu. A snad se nám povede dneska získat trojzubec. Aj, trošku nevýhoda je. Ohoho, dobrý, už je mrtvej. Trošku nevýhoda je, že se tam může spawnout i malinký zombík. A tenhle mrkev a ten malinký zombík, jak si proběhne tady tím. Což není úplně dobrý, ale myslím si, že když bych sem dal třeba sklo nebo něco takového, tak už neumyslím si, jsem si tím myslel, jak už se to nestane. Každopádně funguje to skvěle. Zatím se mi teda trojzubec nepovedl, ale myslím si, že třeba v příštím díle bychom ho mohli a měli získat. Takže doufejme, že se to povede, ale já už si myslím, že to pro našek stačí, protože jsme vlastně zvládli všechno, co jsme potřebovali. Takže já vám hrozně moc děkuju za zhlédnutí. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Sdíry. Pokud ano, tak určitě dejte ten like, budu za to fakt mega moc rád a samozřejmě se na vás budu těšit v příštím díle. Let's play ze hry Minecraft. Ještě tady mám na začátku, na konci důležitou věc. Zapomněl jsem minulý týden připravit ten save z 310. dílu, ale aktuálně už je na mém webu. Já to ještě radši řeknu příště na začátku dalšího dílu, kdyby to náhodou někdo sem až nedokoukal, a pokud jo, tak se můžete mrknout na můj web pedrosgame.cz a najdete tam záležitě ke stažení aktuální save nebo save z minulého 310. dílu. Každopádně, pro dnešek to bude všechno, ještě jednou mega moc díky, mějte se fajn a uvidíme se třeba u příštího dílu Let's Play ze hry Minecraft. Ahoj!